Ten tým se skládá z nadšenců, které zajímá měřící technika a elektronika v souvislosti s medicínou. A v zásadě se dá říct, že to téma, kterým my se zabýváme, tak je snímání biologických signálů, ale i různých technických veličin. Biotelemetrické systémy slouží k snímání, měření a dálkovému přenosu dat z lidí. A mezi ty lidi můžeme řadit pacienty nebo lidi, kteří doma jsou v domácí péči nebo trénují si doma ve sportu nebo se jedná o nějaké specializované příslušníky nějakých profesí. Náš tým se zabývá vývojem, testováním a laděním těchto systémů. Tak jeden ze zajímavých projektů, který u nás na pracovišti řešíme, se týká oblasti Personal Health Systems a my jsme si z té oblasti vybrali malou podskupinu, která se věnuje vlastně mobilním asistenčním systémům. To, čeho se to týká, je vlastně na tom následujícím grafu. Na té jedné ose je vlastně věk seniora, na druhé ose je množství aktivit a dynamika života. V 60 letech ten senior nastoupí nějakou dráhu pomalu směřující k seniorům a vlastně dojde k nějakému bodu, kde dojde k prvnímu průšvihu. V tom okamžiku průšvihu se rodina začne obávat, on se začne obávat, dojde k postupnému opouštění aktivit a vlastně ten senior v nějakými několika krocích klesne až do situace, kdy vlastně těch aktivit je už velmi málo a ten člověk je spíš doma, vlastně ten jeho život je velmi omezený. To, co my se snažíme dělat, je vlastně v tom okamžiku prvního průšvihu změnit průběh toho stárnutí toho člověka a podpořit ho v jeho aktivitách, umožnit mu vlastně ty aktivity neopouštět preventivně, ale naopak vlastně ty aktivity udržet co nejdéle. A k tomu právě používáme nějaké nástroje, které se spadají do té oblasti mobilní asistence. Jedna část toho systému je samotný uživatel a jeho snímací jednotka, jako třeba tahle krabička. Druhá část je nepřetržitá linka pomoci, operátor, který sedí vlastně 24 hodin denně, sleduje ten náš systém. A třetí část toho systému je vlastně samotná rodina toho uživatele, kontaktní osoby, případně integrovaný záchranný systém, policie, hasiči a tak dále, případně sociální pracovníci, kteří s tím uživatelem jsou v kontaktu. Na straně toho seniora vlastně máme takovou chytrou krabičku. Ta krabička má v sobě čidlo pohybu, dá se lokalizovat, má v sobě rozhraní pro připojitelné periferie, jako je měření krevního tlaku, cukru v krvi a tak dále. A má na sobě tlačítko, reproduktor, mikrofon a funguje v síti GSM. To znamená, že ten uživatel s tou krabičkou může jít kamkoliv a kdykoliv má k dispozici všechny ty potřebné nástroje pomoci. A to je vlastně systém, který je produktem spin-off firmy naší fakulty a je to komerčně nasazené zařízení, které normálně včetně servisu souvisejícího je poskytováno jako na komerční bázi. Test, zkouška, test, funguje. Důležité je zmínit, že na našem pracovišti se nezabýváme pouze teoretizováním, ale klademe důraz na aplikovaný vývoj. Vyvíjíme zde jak software, tak hardware. A například při vývoji hardwareu podnikáme všechny kroky od počátečního návrhu přes prototypování až po někdy maloseriovou výrobu finálního produktu. V ruce držím telemetrickou jednotku bezdrátovou, která slouží k nahrávání fyziologických signálů z těla neinvazivní metodou. To znamená, že na tělo se připevní elektrody, které mám teďka umístěné na hrudníku, které snímají kožní odpor, EKG a je tam tříosý akcelerometr, takže pohyb, jak vlastně hýbám těžištěm. Všechny tyto signály jsou nahrávány a posílány bezdrátově přes Wi-Fi do počítače. Pomocí tohoto systému byly na Univerzitě Karlově měřeny probandy během stresových experimentů, kdy před každým probandem byl otevřen kufřík se sadomasochistickými pomůckami a pomocí tohoto systému jsme zjišťovali, zda daná situace probandy stresovala či nikoliv. Bezdrátově se posílá vlastně celý stream dat, to znamená, že to není jako u tradičních sporttesterů, kdy se vyhodnocuje nějaká hodnota a posílá se už něco vypočítaného, ale opravdu se posílají surová data, která jsou naměřená, což je důležité z hlediska dalšího vyhodnocování offline v počítači.
Budeme vám prezentovat ukázku biotelemetrického systému určeného pro členy integrovaného záchranného systému, jako například hasiči nebo záchranáři a další složky, který vlastně funguje na principu sledování fyziologických veličin, jako je například elektrokardiogram nebo tepová frekvence, fyzická aktivita, tělesná teplota a tak dále z těla probanda a na sledování technických signálů, jako je teplota okolí, hladina nebo koncentrace nebezpečných a jedovatých a třaskavých látek a podobně a k jejich dálkovému přenosu do nějakého monitorovacího centra. Principem tohoto systému je síť senzorů umístěná na těle probanda, která s výhodou je implantovaná ve výstroji tedy toho člena integrovaného záchranného sboru. Ty senzory jsou schopné tam pracovat po několik týdnů, přenášejí data do jednotky, kterou má umístěnou proband někde ve výstroji opět u sebe. Ta jednotka vydrží monitorovat toho probanda po několik dnů. Ta data se ukládají do té jednotky a je možno je přenášet v reálném čase, čili nepřetržitě pořád online, například do PCčka nebo do tabletu nebo do nějakého sledovacího zařízení. Smyslem tohoto systému je optimálně nastavit například výcvikový proces u toho člena, sledovat jeho charakteristické reakce na různé stresové podněty a sledovat progres třeba při tom výcviku. Další aplikací může v budoucnu být potom sledování toho člena, hasiče a podobně přímo při zásahu, kdy jsme schopni potom vyhodnotit například jeho momentální fyzickou zátěž, psychickou zátěž a podle jeho individuálních limitů případně potom vydat informaci o tom, zda už nebyly překročeny jeho individuální meze. Pokud bych definoval náš vědecký tým, který se zabývá problematikou nových trendů v medicíně katastrof, tak je důležité zmínit, že je tvořen odborníky, kteří se zabývají problematikou urgentní medicíny a medicíny katastrof, dále i problematikou krizového řízení, problematikou chemických, biologických, radiologických či jaderných látek a v podstatě ve svém důsledku celou problematikou ochrany obyvatelstva. Ze složení našeho týmu vyplývá, že se zabýváme vědecko-výzkumnou činností v oblasti zmíněných nebezpečných látek a tak rovněž i studiem patofyziologických dějů při stresových situacích a řešením jejich prevence. Pokud bych zmínil konkrétní vědecké projekty, které jsme realizovali nebo realizujeme, tak se jedná o vývoj nových biodozimetrických metod či o projekt, který se zabývá výzkumem metod kontroly vody kontaminované toxickými látkami za mimořádných bezpečnostních situací. V oblasti studia patofyziologických dějů v současné době spolupracujeme s vědeckým týmem, který se zabývá biotelemetrickými systémy. Konkrétně spolupracujeme na projektu, který se zabývá využitím biotelemetrie pro medicínské a záchranářské aplikace. Jedná se o projekt, který je realizován v rámci bezpečnostního výzkumu a jehož cílem je vytvoření bezobslužného telemetrického monitorovacího zařízení v zodolněné podobě, které bude určeno pro vybrané složky integrovaného záchranného systému. Toto dohledové zařízení umožní a již v podstatě umožňuje v reálném čase a v extrémních podmínkách sledování zdravotně fyziologických parametrů, rozlišení povahy a intenzity pohybu, včetně stanovení aktuálního a celkového energetického výdaje. Dále sledování environmentálních parametrů, jako je například teplota, kouř, přítomnost nebezpečných látek a zpětnou analýzu průběhu zásahu či výcviku. Proto se i dnes nacházíme ve výcvikovém polygonu ve Zbirohu, kde ve spolupráci s Hasičským záchranným sborem Středočeského kraje realizujeme terénní experimenty v rámci tohoto projektu. Kromě spolupráce s Hasičským záchranným sborem spolupracujeme na tomto projektu a i na dalších vědeckých projektech se Státním ústavem jaderné chemické biologické ochrany či se společností ORITES, která se zabývá vývojem jednoduchých prostředků detekce nebezpečných chemických látek, včetně bojových chemických látek.